Zdravím všechny, kteří jste narazili na tohle video a dneska vám ukážu, jak si nastavit super extra smooth gameplay, aka super nastavení v OBSku a pak render settings v DaVinci Resolve a Adobe After Effects, tak pojďme na to. První věc, co potřebujeme, tak je tedy zapnout OBSko a zde půjdeme do nastavení. V nastavení půjdeme do složky Output, kde si vybereme Recording, hodíme si formát MP4, jo, jenom tady nahoře ještě hodíme Advanced. A jak jsem říkal, hodíme si MP4, encoder, NVIDIA si hodíme na H.264. Pak scrollneme dolů a tady můžete vidět moje settings, takže rate control, CQP, level 17, tady 0, tady preset quality, profile high. Dále se přesuneme do složky video, kde doporučuji si hodit teda native, což je 1920x1080 a jak tady můžete vidět, vy zde budete mít pravděpodobně Common FPS Values, kde můžete dát max 60, proto my chceme se přesunout do Fractional FPS Values a sem si hodit například až 240. Mně nejvíc funguje 180, takže mám 180. Hodíte apply, OK a máte to. Můžeme se nyní podívat na render settings DaVinci Resolve, takže první věc, co budeme chtít udělat, jít do složky File a najít si tady Project Settings, jestli chceme nastavit 60, dáme Save. Jakmile si tam vložíme klip, tak v pravé části si jedeme tady dolů k Retime Scaling, zde si dáme Optical Flow, Enchant Better a Resize si dáme na Smoother. Pak se přesuneme do složky Deliver nebo renderování, pojmenujeme, někam to uložíme, QuickTime nebo MP4.1, zkontrolujeme, že máme 60 fps, tady si necháme Best, Add to Render Queue a můžeme renderovat. Settings v Adobe After Effects, takže hodíme si klip, označíme Composition, Composition Settings s kontrolem, že máme 60 fps, odklikneme a teďka máme vlastně dvě možnosti, jak to vyrenderovat. První je, že tady klikneme na ten Motion Blur jednou a hodíme render a nebo ho odklikneme, dáme Ctrl a mezerník, sem napíšeme RSMB Pro, tady to hodíme třeba na 0 a tady to dáme 75, tady to dáme třeba 0,60. Když tady to video pomohlo, určitě budu rád za like a odběr, případně použijte mého support creator kódu hotnemo v tvém item shopu. Díky moc.